kárnu na úřad zbouchačku a sám sebe točit nebudu, vole. Systém je náš nepřítel. Když jsi uvnitř a rozhledneš se, co vidíš, obchodníky, učitele, právníky, dělníky. Tyhle lidi a jejich mozky chceme zachránit, ale do té doby jsou všichni součástí systému a to z nich dělá naše nepřátelé. My jsme úplně v pohodě. No, ty vole, jaký prachy. Nemáš? Hele, možná mám. Tak potom se domluvíme. Hlavně si uvědom, že většina není na odpojení připraven. Biologické ohrožení. Mnozí z nich jsou tak naprosto na systému závislí, že budou ochotni ho bránit. Smrdí to jak nějaký nemocnice. Lece, ne. Ty únosy budou jenom u lidí, kterých známe. A nazvali jsme si to Červený kot. To obtěžování myslíš, jakým způsobem přímo. Nejlépe. Se vás mají bát, neměli by se k vám přibližovat. Do toho tady budou někde pobíhat nějaký zombíci. Ale a co budeme dělat proti zombíkům, kluci? Asi je budeme zase odlákávat normálně, ne? Bát hnedka, uvidí vás tady poprý, nevědí co čekat, že jo? A na Facebooku jsme psali, ať si nepřeju vás potkat. No, já si budu chytý a budu něco vymýšlet, tak jim dáme šanci. A jestli ne, tak můžeme třeba zkusit zahnat nebo něco takového trošku, musí, nebo... Oni mají v pravidlech v těch obálkách, že musí chodit stejnou ulicí vždycky, takže když je zaženete tam, tak už je to špatně. Jo, ale tak jako třeba, když ani uděláme tak aby se rozhodl jako přirozená reakce jich, ne? No. Zbraně můžeme mít tady normálně volně tady, na těch místech a nebude s tím žádný problém. Tak, životy. Oni mají kartičky se životama. A vždycky v jedné skupině je jenom jedna kartička, aby to měli těžší. Takže na 7 lidí jsou 4 životy, že jo? No. Takže tady hned jeden můžete to... Sebrat. Já taky jako pořád nevím, ale představuju si to nějak, že budeme prostě pitomý ty, vždycky, když je uvidíme, tak si někde stoupneme. Budeme kouřit nebo něco prostě, vole, a... Budeme jak takový to debilní új z her. Z mafie. A prostě jim řekneme tady nesmít, nemáte co dělat, běžte pryč. A oni to budou muset nějak obejít, že jo? A nebudou být prachy. Cigáro, tak za cigáro, hele, co jde na to? Jo, za cigáro je budeme pouštět, co jde na to? Dáci děti, vole, ty nemají cigára, vole. To budou muset sehnat, vole. Oni umějí dobře škemrat, ty děti, vole. Jasný, ať nedělají, vole. Jak je to být? Co to je? Vem obálku a běž! Uteč! Městská policie? Jo. Dobrý den. No a tamhle ty asi proženeme, ne? Ty dva? Tak si jdeme pro tu obálečku, ne? Poběžíme všichni. Já ho nůž. Tak pojď. Prosím, tadyhle je, ale čeká. Já se postavím do startovních bloků. Byly tady krysy nějaký, pozor. Nekoukáme. Že jo, můžeš utíkat. Zavázaný kaničky, jo, tak už jde! A tady si to budete prohlížet, jo! Právě jsme potkali dvě budoucí účastnice, které půjdou na 10. hodinu. Na ně si chci obzvláště počkat. Jdou nám další oběti. A holky, pískaj. Kdo tady chce zůstat s náma? Vyberte jednoho, okamžitě vyberte jednoho, koho nám tady necháte. Pojď sem ty s tou kartou. Celá skupinka, vyberte si jednu oběť. Celý vás nepustíme, chceme jednu oběť. Dohodněte se. Máte na to 5 sekund. Jirko. 4. 3. 4. Bacha. Já jsem to neviděl. Tak čop. Můžem? MC. No, MC. A pak uvidíme, jak rychle budeš utíkat, jo? Vem si obálku a pak jak rychle budete utíkat, jo? No vem si ji. Tohle nejsou vojáci, určitě. Pojďte, tady si zahrajete o životek, pojďte. Tady
rychlá hra. Rychlá už jenom dvě. A protože jsem si lízl. Čivo. To bylo. Tak to bude živutek, kámo. Myslivec, péro na klobouku, pejsku náš, co děláš, že jsi tak... A do kroku, pojďte! A tohle skupinka by mohla být dobrá v obrání. Vy se mi tady nějak zdržujete dlouho, chlapi. Chci něco, co máte, abych vás poslal dál. Cokoliv beru. Cokoliv? Jasně. Od vejkaček přes bombony, blízátka až po cíka. Ale brusek, to je úplně nejlepší. Máte ode mě povolený dál. Jo, máme úspěch. První proviant. Dostali jsme papírový kapesník. To by se to znali. My jsme stejně očkovaný, takže máme to jedno. Víš, co to je? To je dítě. Ježiš, to jsou zombie děti. My jsme jenom mapu nedostali, my jsme dostali dvě fotky jenom. No to je skoro mapa. To je úplně jasný, kde jste. Počkej, tady je les nahoře. Přesně. Takže my jsme teď tady. Takže vy teď musíte takhle okolo. Já bych to viděl, že to bude tamhle tím směrem. Lesem to není, tamhle. A pak tamhle to obejdete, pěkně zprava, na pohodu. Vy jste po lampách. Jo. A je v pohodě, holky, to dáte. Hele, a utíkejte, čeká vás hromada srandy. Tyhle tady v Kaštanový, to je idylka. Kde jinde trávit páteční večery, než na Kaštanový 13. Erik Bydlov jako normální kluk v Kaštanové ulici číslo 13. A vždycky, když si dal banán, stál se z něj bananamen. To bylo vždycky ráno, ve snídaní nohou.